Zdravím všechny diváky u dalšího dílu podcastu Právo v kostce. Dnes pozvání přijal David Šupej, náš odborník na pracovní právo. Ahoj Davide. Ahoj Jiří. A my jsme přemýšleli dopředu, jaké téma vybereme, a vybrali jsme na dnešek poměrně zajímavé a aktuální téma, a tím jsou zaměstnanecká díla. Budeme se bavit o zaměstnaneckých dílech právě v oblasti IT a vývoje software a projdeme si ty jednotlivá úskalí, která se právě s pojmem zaměstnaneckého díla pojí. Davide, nebudu to prodlužovat a začnu hned první otázkou. Mohl bys mi říct, co to jsou zaměstnanecká díla, kdy ty zaměstnanecká díla vznikají? Tak určitě. Zaměstnanecká díla. Sorry. Ne, dobrý. Dobrý, ale pokračuj. To bylo dobrý. Tak, je to sport. Přesně tak. A zaměstnanecká díla jsou autorská díla, tak jak je všichni známe, nějaký duševní výtvor člověka. Rozdíl je akorát v tom, že mají zvláštní režim kvůli tomu, že vytvořili zaměstnanci v rámci svého výkonu práce pro zaměstnavatele. A v tu chvíli, jelikož zaměstnavatel zřizuje ta pracovní místa, schání zakázky, je to nějaká investice do těch lidí, tak v nějakém rozsahu mu zákon garantuje výhodnější postavení, lepší práva k těm autorským dílům, která vytvořili zaměstnanci. Ono se to jmenuje zaměstnanecké dílo. Ono je to poměrně ale širší pojem, jak na to zákon myslí. Možná si začnu, jaký zákon to vlastně upravuje, ty zaměstnanecká díla. Je to v zákoníku práce? V zákoníku práce to není. Tu úpravu, která je kratoučka, je to vlastně jeden paragraf, najdeme v zákoníku, v autorském zákonu, v paragrafu 58. A je to teda čistě zaměstnanecké dílo, nebo se to může vztáhnout teoreticky i na někoho jiného? Těch režimů je tam víc. Základ je ve vztahu k tomu zaměstnanci, pokud jsem jeho zaměstnavatel. Nicméně v některých případech se tady ten zvláštní režim zaměstnaneckých děl, který mi garantuje širší práva jako zaměstnavateli, vztahuje i na další vztahy. Nejčastěji to bude u počítačových programů, databází nebo kartografických děl, pokud jsou vytvářena autorem, OSVČ, typicky na objednávku na základě nějaké smlouvy o dílo pro mě jako objednatele. A nebo další případ může být ten, pokud to vyplývá, nebo je to nutné ke splnění povinností vyplývající ze vztahu mezi právnickou osobou a členem nějakého jeho statutárního nebo voleného orgánu, typicky mezi společností s ručením omezeným a jejím jednatelem. Já chápu teda, že tam je těch režimů více možných, v jakých smluvních stazích se to aplikuje. Já bych to teda vzal postupně. Začal bych u těch samotných zaměstnanců. Pokud bys mi mohl vysvětlit, jaká je teda spojitost mezi pracovní smlouvou, případně dohodou, a právě těmi zaměstnaneckými díly. Určitě. Abych se dostal do toho výhodného režimu zaměstnaneckého díla, tak je potřeba, aby ta díla, která pro mě zaměstnanec tvoří, tak aby vyplývala z jeho druhu práce, který má sjednaný v pracovní smlouvě nebo z té činnosti, která je dohodnutá v DPP nebo DPČ. Jenom v tu chvíli mám jako zaměstnavatel garantováno, že svým jménem a na svůj účet vykonávám autorova majetková práva k tomu dílu. Pokud bych se dostal do situace, že ten zaměstnanec pro mě vytvoří něco, co ale nevyplývá třeba z druhu práce, který má v pracovní smlouvě, tak potom v tu chvíli já nejsem v tom výhodném režimu. Na toho zaměstnance se vlastně hledí jako na jakéhokoliv jiného autora a v tu chvíli já si s ním musím třeba sjednat licenci. Takže pokud bych měl třeba zaměstnance programátora, ale věděl bych, že to je i šikovný grafik a požádal bych ho, aby mi navrhl nějaké logo pro moji společnost, tak v tu chvíli už se úprava zaměstnaneckých děl nebude vztahovat na to logo a já si musím sjednat třeba licenci, abych si to mohl přihlásit jako ochrannou známku, jako zaměstnavatel. Takže pokud to chápu správně, pokud mám pracovní smlouvě vymezeno, že má pracovní náplně čistě programování nebo vyvíjení software a já bych vykonával jakoukoliv jinou činnost, kterou v té smlouvě nemám, tak se na mě ta ustanovení zaměstnaneckého díla prostě nevztáhnou. Je to tak, takže je potřeba, aby se zaměstnavatel zamyslel nad tím, jestli u té konkrétní pozice může docházet k vytváření autorských děl, protože je taky pravdou, že ne u všech pozic, které mám jako zaměstnavatel ve své společnosti třeba, tak bude docházet k tomu, že ti zaměstnanci mi budou duševně tvořit články, počítačové programy, hudbu, jingly, videa, cokoliv dalšího, pokud to je nějaká administrativní pozice, nějaký asistent nebo sekretářka, tak tady to z největší pravděpodobností řešit nemusím. Pokud je to někdo jako programátor, copywriter, grafik,
nějaký hudebník, někdo, kdo pro mě dělá reklamu a tady ty věci, tak bych to řešit měl a tam je potřeba si správně vymezit ten druh práce, který případně já jako zaměstnavatel, pokud budu chtít, tak můžu upřesnit v náplni práce. Což je potom jednostranný dokument, kterým zaměstnavatel může upřesnit ty činnosti, které podle něj spadají do toho druhu práce sjednaného v pracovní smlouvě, ale je jasné, že nemůžu jít na ten rámec. Jo? Takže základem je vždycky ten druh práce, který mám v pracovní smlouvě, nebo ty činnosti, které jsem si dohodl v rámci dohod o pracích konaných mimo pracovní poměr. Kdybys byl zaměstnavatel, doporučil by si, nebo kdyby si měl právník a radil by si konkrétním zaměstnavateli, doporučil by si, aby si sjednali tu náplň práce v pracovní smlouvě širší, nebo z toho může vyplývat i nějaká jako další rizika? Jde mi o to, že já třeba v tuto chvíli ještě nevím, jestli toho programátora využiju napsání článku nebo grafiku, a tak se rozhodnu, že prostě v té pracovní smlouvě rovnou uvedu, že bude vykonávat činnost jak programování, tak bude se podílet i na grafice a tak dále. Vyplývají z toho nějaká rizika, nebo je to v pohodě jako zaměstnavatel, že tam prostě uvedu více těch náplní práce? Více těch náplní práce tam uvést můžu. Může to potom být problém ve chvíli, kdy budu potřebovat toho zaměstnance ukončit. A pokud se ukáže, že třeba už nepotřebuju programátora, ale ještě bych ho pořád potřeboval jako toho někoho, kdo píše texty, tak tam bych mohl řešit, jestli tam není nějaký problém třeba s výpovědí. Takže je dobré v té pracovní smlouvě mít ten druh práce vymezený dostatečně široce, abych pod to já jako zaměstnavatel dostal to, co potřebuji. Nicméně musí to být zase na druhou stranu jasné. Nemůže to být tak, řekněme, frivolní, že bych pod to jako zaměstnavatel dostal jakoukoliv činnost. Jo, takové ujednání by bylo neplatné. Takže na tohle bych si měl dávat pozor. A pokud je potom o náplň práce, tak tu bych osobně vůbec nedával do pracovní smlouvy. To je nějaký jednostranný dokument, který zaměstnavatel může a nemusí vydat, ve kterém pro svoje potřeby aktuální konkretizuje, jaké všechny činnosti typicky teď budou spadat pod ten druh práce. Ale to neznamená, že by zaměstnavatel nemohl přidělovat zaměstnanci práci, která spadá pod ten sjednaný druh práce, ale není zatím uvedená v té pracovní náplni. Jo, takže asi tak. Protože já bych se mohl dostat jako zaměstnavatel do problému ve chvíli, kdybych byl moc konkrétní v té pracovní smlouvě a pokud bych si třeba napsal, že druh práce je počítačový programátor v jazyce, já nevím, Ruby, tak pokud bych potřeboval, aby ten zaměstnanec programoval v jakémkoliv jiném jazyce, tak už bych měl problém, protože to by bylo mimo sjednaný druh práce a ten zaměstnanec by mohl odmítnout takovou práci vykonávat. Jsme se asi docela vyjasnili teď, jak by měla vypadat ta pracovní smlouva. Vraťme se teď teda zpátky do režimu těch zaměstnaneckých děl a pojďme si teda říct, jaká práva má ten zaměstnavatel k těm zaměstnaneckým dílům, po jakou dobu mu trvají, co se stane, když ten zaměstnanec například skončí a tak dále. Ono to vychází z toho základu, který už jste tady minule probírali třeba s Míšou, s naší kolegyní. Autor má dvě sady práv, řekněme. Autor, osobnostní práva a majetková práva. Těch osobnostních práv těch se tady ta úprava v podstatě tolik nedotýká, protože do těch se nějakým způsobem moc zasahovat nedá. Nicméně ta majetková práva na základě tady toho speciálního režimu, tak ta vykonává zaměstnavatel. A pod těmi majetkovými právy si pro zjednodušení můžeme v podstatě představit to, že ten zaměstnavatel může ekonomicky zhodnocovat autorské dílo toho zaměstnance. To znamená, pokud si představím, že pro mě zaměstnanec napíše nějaký počítačový program, tak já jako jeho zaměstnavatel ho potom můžu licencovat na trhu a brát za to licenční odměnu. Takže v podstatě pod tím bych si představil ten výkon těch autorských majetkových práv pro nějaké zjednodušení. A není-li sjednáno jinak, tak v základu zaměstnavatel vykonává svým jménem a na svůj účet tato majetková autorská práva k tomu zaměstnaneckému dílu. Vzhledem k tomu, že stejně jako u dalších pravidel, která si potom budeme procházet, tak zákon počítá s tím, že může být sjednáno jinak, tak byť ten základ, to nastavení už ze zákona pro toho zaměstnavatele je poměrně pěkné, tak já vždycky klientům doporučuji, aby do té pracovní smlouvy nebo eventuálně do nějaké jiné smlouvy, která bude upravovat práva zaměstnavatele k zaměstnaneckým dílům,
aby si tam dali ty 2-3 odstavce navíc, která tady to opraví, a potom bude naprosto jasné, co bylo sjednáno, bude jasné, že zaměstnavatel má ta nejširší možná práva k těm výtvorům zaměstnanců, která může mít, a vyhneme se nějakému potenciálnímu sporu o to, co bylo nebo nebylo sjednáno, jestli nějaký souhlas byl nebo nebyl udělen. Mm. Myslím si, že jsi to nezmínil, jak dlouho teda ta práva ten zaměstnavatel má? Je to po celou dobu pracovního poměru, po skončení? Je to po celou dobu pracovního poměru, skončení pracovního poměru na to nemá vliv, a ohledně trvání těch práv vycházíme z toho základu, to znamená nějakých smrt autora plus 70 let. Je to obecné ustanovení, takže pokud já napíšu program pro zaměstnavatele, tak nějaká ta autorská ochrana, která trvá těch 70 let ještě po smrti autora, tak po celou tu dobu to bude ten zaměstnavatel, kdo, pokud bude existovat ještě pořád, tak to bude ten zaměstnavatel, kdo bude ta díla licencovat svým zákazníkům na trhu. Možná už to zmínil, ale já si to možná jenom ještě upřesním nebo ujistím se, jak tedy s těmi právy může ten zaměstnavatel nakládat. Možnosti jsou v zásadě dvě. Ta první, to už jsme zmínili, pokud pro mě zaměstnanec vytvoří dílo, já vykonávám majetková práva, to znamená, že můžu ostatním udělovat licence k tomu, aby to dílo užívali. Jo, pokud pro mě programátoři jako pro Microsoft napíšou Office, já můžu přijít a prostě ten Office licencovat všem na trhu a brát za to odměnu. Druhá možnost je, kterou zákon připouští, takže tady to právo výkonu autorských majetkových práv, nějaké to nejširší pemzum těch možností, co já jako zaměstnavatel mám, tak můžu postoupit na třetí osobu a ta třetí osoba se v tu chvíli dostane do toho, že se bude považovat za zaměstnavatele. Vlastně na ní přenesu výkon těch širokých oprávnění toho zaměstnavatele k tomu autorskému dílu zaměstnance. To budu používat ve chvíli typicky, pokud budu třeba vývojářská společnost a budu pro někoho vyvíjet na míru. A ten můj zákazník si zaplatí vývoj na míru a bude znalý práva a bude vědět, že mu třeba nestačí jenom výhradní licence, ale že chce ty práva nejširší možná, která vyplývají ze zákona, a proto mě požádá o postoupení práva výkonu majetkových práv. Tak to je druhá možnost, co s tím já jako zaměstnavatel můžu dělat. Nicméně, vrátím se ještě k té pracovní smlouvě, abych takhle mohl převést právo výkonu majetkových práv na třetí osobu, třeba na svého zákazníka, tak musí mít souhlas zaměstnance s tím, že to můžu udělat. A tady ten souhlas je potřeba dát si třeba právě do pracovní smlouvy v rámci sekce, která bude upravovat zaměstnanecká díla. V podstatě to zaměstnanecké dílo se týká majetkových práv a postoupení majetkových práv. Jaká práva spadají do těch osobnostních? Co je to, co tomu zaměstnanci zůstává a nelze to v podstatě převést? A když bych to zjednodušil, tak ten zaměstnanec může chodit po ulici a může tvrdit, že je autor Microsoft Office, ale to je asi tak všechno. Jo, výkon, jemu zůstávají, v teorii se tomu říká nějak jako holá práva. On prostě fakticky může tvrdit, že je autorem, to jeho autorství já mu nikdy neseberu, ale ta možnost ekonomicky vytěžovat a vlastně zhodnocovat ten výsledek, to autorské dílo, tak ta zůstává u toho zaměstnavatele. Takže je to on, kdo uděluje licence, sbírá licenční poplatky, to dílo nějakým způsobem dál třeba vyvíjí, rozvíjí a tak dál. Ten zaměstnanec dokonce to dílo ani nemůže používat sám pro sebe, protože ta autorská majetková práva vykonává zaměstnavatel a ne ten zaměstnanec. To se vyplatí. Tak ono to dává smysl. Zřídíš to místo a investuješ do něj nějaké prostředky a ty jako zaměstnavatel neseš to riziko, že scháníš zakázky, každý měsíc vyplácíš lidi, tak mně přijde logické a přijde mi i fair, aby to byl ten zaměstnavatel, kdo potom vlastně má užitek z těch výstupů práce zaměstnance. A protože prostě autorská díla mají trošku jiný režim, než kdyby ten zaměstnanec stál u pásu a bouchal tam já nevím, hodinky nebo lepil pytlíky nebo cokoliv jiného, tak ten přístup k tomu je trošku jiný, prostě povahou toho výstupu toho zaměstnance, té jeho práce. Ty už jsi tady trošičku načal. Jak by teda mělo vypadat to ustanovení v té smlouvě, aby měl ten zaměstnavatel k tomu dílu co největší oprávnění, největší práva, co by tam všechno mělo být uvedeno? Tak, kromě toho, že potřebuji ten souhlas s tím, abych eventuálně mohl přenést ten výkon majetkových práv na třetí osobu, tak je ještě potřeba mířit tam na tři oblasti, protože to jsou
která upravují práva zase toho zaměstnavatele, nicméně v tom zákoně jsou nešťastně formulována zase tou vratitelnou domněnkou, takže pokud si to tam natvrdo napíšu, budu mít jako zaměstnavatel absolutní jistotu. Ten první okruh je, co všechno já s tím dílem můžu dělat, takže ideální je sjednat si, že zaměstnavatel může dokončit nehotové zaměstnanecké dílo, že do něj může nějakým způsobem zasahovat, že ho může opravovat, a zároveň nějaký druhý okruh, kterým s tím můžeme provázat, tak opět zase nějaký souhlas nebo potvrzení, že ten zaměstnavatel může to dílo zveřejňovat, zpracovávat včetně překladu, spojovat s jinými díly, zařazovat do nějakého souborného díla a uvádět to dílo na veřejnost pod svým jménem nebo nějakým jiným označením. Takže to je nějaký soubor toho, co všechno já s tím můžu dělat, že to můžu upravovat, licencovat, zveřejňovat pod svým jménem. A takže to byl druhý okruh. A nějaká třetí věc je, a ještě řekněme, otázka nějaké dodatečné odměny. Protože pokud se mzda toho zaměstnance dostane do zjevného nepoměru k zisku, který z využití práv k tomu zaměstnaneckému dílu má zaměstnavatel, a k nějakému významu takového díla pro dosažení toho zisku, tak ten zaměstnanec má podle zákona právo na dodatečnou odměnu, nicméně já si něco takového můžu vyloučit. A zároveň tady to pravidlo o dodatečné odměně se nepoužije na počítačové programy, databáze a kartografická díla, tam to zákon zapovídá. Ale pokud bys třeba tvořil videa, psal články, byl třeba autorem deskových her, tak v tu chvíli by se to na tebe aplikovalo. Pokud bych jako zaměstnavatel chtěl předcházet tomu, že ten zaměstnanec mi vytvoří něco opravdu tak geniálního, že já z toho prostě budu mít opravdu velké příjmy po nějakou další dobu, tak je vhodné, abych si tady tu dodatečnou odměnu vyloučil. A ono to toho zaměstnavatele potom může i nemile překvapit, protože pokud já si někoho najímám nebo nabírám na pozici, kde počítám s tím, že bude ta autorská díla provádět, tak většinou nějakou odměnu za tady to nebo nějaké ohodnocení tady té činnosti už promítnu do té mzdy. Takže abych s tím potom jako zaměstnavatel nemusel bojovat, tak je vhodné si vyloučit právo toho zaměstnance na tu dodatečnou odměnu. Ty jsi zmínil během toho teďkom, že se to nestahuje například na počítačové programy. To znamená, pokud jsem vývojář, tak já jako zaměstnavatel se nemohu vzdát nebo nemohu smluvně upravit tak, aby ten zaměstnanec neměl právo na tu dodatečnou odměnu. Je to tak? Jenom abych to pochopil správně. Pokud jsi vývojář, tak není potřeba tu dodatečnou odměnu vylučovat, protože zákon ti na ní právo nepřiznává. Jo? V žádném případě. Takže pokud půjdeš pracovat do vývojářské společnosti a napíšeš další Facebook, tak pokud se shodneme na tom, že to je teda počítačový program, tak bys neměl právo na další ty miliardy, které by ta společnost z toho měla. Jo, nebo na nějaký podíl na tom zisku. Jo, já jsem to právě pochopil opačně, že jsem nějak jako, že vlastně, že má vždycky právo ten vývojář na tu dodatečnou odměnu, ale on ji vlastně nemá už ze zákona. Ne, právě že ne. Tady to, ten zaměstnanec to právo na dodatečnou odměnu má vždycky, pokud ho nevyloučím, takže pro zaměstnavatele je úplně nejjednodušší to prostě defaultně vyloučit, napsat si jednu větu do té pracovní smlouvy. Nicméně tady to pravidlo se nikdy nepoužije právě na počítačové programy, databáze a kartografická díla. Ono to zní jako poměrně zajímavá věc, o které ne každý zaměstnavatel může vědět, že vůbec tohle tu možnost má ve smlouvě uvést. Ty ses už setkal se spoustou smluv. Mohl bys si říct, jak často třeba se právě toto ustanovení o vyloučení objevuje, nebo jak často o tom vůbec zaměstnavatele ví, že něco takového můžou udělat? Dost často zaměstnavatelé zapomínají na režim těch zaměstnaneckých děl a že pokud to jsou ty kritické pozice, tak je vhodné na to myslet. Nicméně pokud na to zapomenu jako zaměstnavatel, tak tím, že mám poměrně pěkný režim nastavený už v tom zákoně, tak ono to není až tak kritické. Protože chceme ochránit vždycky našeho klienta, tak pokud tím klientem je zaměstnavatel a já chci 100% předcházet problémům a mít 100% jistotu, že mám zajištěná všechna práva k autorským dílům zaměstnanců, tak my vždycky doporučujeme tam ty 2-3 odstavce dopsat, aby prostě bylo jasné, co bylo sjednáno a že nebylo něco dohodnuto jinak, anebo že něco bylo nebo nebylo vyloučeno. Abych se nespolíhal na nějakou tu vyvratitelnou domněnku, která mi vyplývá ze zákona. Je ale pravda, že ti zaměstnavatelé na to ne vždycky myslí.
A u té dodatečné odměny zas tak často se to neobjevuje, protože pokud na to ten zaměstnavatel zapomene, tak většinou neřeší ani tu dílčí část, která by se toho týkala. Na druhou stranu, ve své praxi jsem se ještě nesetkal s tím, že by zaměstnanec požadoval tady ten zisk, protože oni by to měl být skutečně nějaké, řekněme, výjimečné případy, kdy ten nepoměr je opravdu pro dosažení nějakého zisku a význam toho díla zaměstnance k tomu, co ten zaměstnanec dostal, je opravdu zjevný, zřejmý, jo, na první dobrou. Takže by to opravdu musel být něco v režimu toho nového Facebooku, pokud by to nebyl počítačový program. Jo, prostě nevím, něco takového. Takže v praxi se to zase tak často neděje a tím, že naši klienti jsou dost často i vývojářské společnosti, tak tam u těch počítačových programů ani nehrozí, že by ti zaměstnanci mohli chtít tu dodatečnou odměnu. A přeci jen je něco dalšího, na co by měl ten zaměstnavatel myslet? Na co by neměl zapomenout? Ten základ jsme si řekli. Když na to tak koukám, tak možná ještě můžou nastat takové zvláštní situace. Pokud jsem zaměstnavatel, který potřebuje zaměstnance od agentury práce, to znamená, že já jsem jejich uživatel, tak potom mi zákon říká, že pokud pro mě tady ti agenturní zaměstnanci vytvoří nějaké dílo, tak za toho zaměstnavatele pro účely tady toho výkonu těch práv k tím vytvořeným dílům, tak za zaměstnavatele se považuji já jako jejich uživatel. Nicméně, abych se vyhnul tomu, že by se řešilo, jestli bylo nebo nebylo sjednáno jinak a jestli byla nebo nebyla vyloučena dodatečná odměna, tak je vhodné i s těmi agenturními zaměstnanci si nastavit režim těch zaměstnaneckých děl. Na druhou stranu si musíme přiznat, že ne úplně často se v praxi děje, že agenturní zaměstnanci by byli ti, kteří by byli přidělováni na nějakou duševní činnost, jo? Že by to byli programátoři, designéři, tvůrci videí. Většinou, co mám zkušenost, tak agenturní zaměstnanci jsou schánění, řekněme, pro nějaké manuální nebo techničtější pozice a v takovém případě, pokud na to jako zaměstnavatel zapomenu nebo pokud si uvědomím, že to pro mě nemá význam řešit, tak se s tím nemusím trápit. Takže to je nějaký první okruh, který může být jinak. Další možnost, na kterou jsme narazili nedávno, je dočasné přidělení zaměstnance podle zákoníku práce. To je něco trošku podobného jako agenturní zaměstnávání. Ve chvíli, kdy já mám zaměstnance v pracovním poměru, pracuje u mě déle než 6 měsíců a mě třeba propadnou zakázky, tak se můžu s jiným zaměstnavatelem dohodnout, pokud s tím ten zaměstnanec bude souhlasit, že ho dočasně přidělím k výkonu práce k tomu jinému zaměstnavateli. Nesmím z toho mít zisk, protože bych neměl fungovat v režimu agentury práce, ale můžu chtít proplatit nějaké náklady, které s tím souvisí. Takže je to, řekněme, taková win-win situace. Nicméně, autorský zákon tady tu situaci z pohledu autorských děl vůbec neřeší, takže pokud já jsem ten přijímající zaměstnavatel a přijímám takhle zaměstnance nebo jsou mi přidělováni na pozice, kde hrozí vytvoření těch autorských děl, tak bych si tady to měl upravit s tím zaměstnancem nebo s tím zaměstnavatelem, který mi ty zaměstnance přiděluje, abych si zajistil, že ten široký režim toho výkonu těch autorských majetkových práv bude u mě. Protože pokud bych na to zapomněl, tak ta autorská majetková práva by k těm výtvorům, za které já bych de facto platil, tak by zůstal u toho původního zaměstnavatele. Což není asi úplně žádoucí, když... Tak pokud ty zaměstnance chci, aby přišli ke mně a chvíli tady programovali, tak chci mít většinou garantováno, že k tomu mám ta nejširší práva. Takže je potřeba na to myslet, ale na rozdíl od těch agenturních zaměstnanců, kde na to zákon pamatuje, tak tady na tu zvláštnost nebo na ten zvláštní režim dočasného přidělení na ten zákon nepamatuje, takže je potřeba na to myslet. A ono to si souvisí s covidem, já s dočasným přidělením osobně jsem se nějak až tak často nesetkával a až vlastně s koronakrizí jsme si vzpomněli na to, že tady ten institut existuje a jaké to má vlastně další konsekvence. Ty jsi zmínil agenturní zaměstnávání, zmínil jsi dočasné přidělení. Na začátku jsi taky říkal, že se to může týkat i oblasti korporátních struktur. Mohl bys si zkusit teda popsat, na jaké další situace se ten režim zaměstnaneckých děl vztahuje? Určitě. Zákon ještě říká, že tady ten režim se vztahuje na díla vytvořená ke splnění povinnosti, které vyplývají ze vztahu mezi právnickou osobou a autorem, který je členem nějakého statutárního nebo jiného voleného nebo jmenovaného orgánu. Abych si to jednoduše představil, tak to může být jednatel společnosti s ručením omezeným. Nicméně,
Já jsem toho názoru, jako i část odborné literatury, řekněme, že aby se tady ten režim použil, tak by měl skutečně existovat nějaký zvláštní vztah nebo nějaký závazek toho jednatele, aby jsme si to ukázali na tom příkladu, autorsky tvořit pro tu společnost. Protože typicky tím základem, co jednatel vlastně dělá za činnost pro společnost s ručením omezeným, tak je to výkon nějakého obchodního vedení. A z toho nám nevyplývá nějaká povinnost nějak duševně tvořit. Takže já se stotožňuji s tím názorem, že aby tady existovala nějaká povinnost vytvářet autorská díla pro tu společnost, když jsem v pozici jednatele, tak by něco takového třeba mělo vyplývat ze smlouvy o výkonu funkce nebo z nějakých jiných dohod mezi společností a tím jednatelem. Takže tady v těch speciálních případech, pokud to nastane, tak na tu společnost se vztahuje ten výhodnější režim toho zaměstnavatele, tak jak jsme si to popsali doteď. Na druhou stranu, pokud mám jenom obecnou smlouvu o výkonu funkce, která řeší obchodní vedení, neřeší výkon nějaké autorské činnosti a já jako jednatel budu psát počítačové programy, budu vytvářet nějaká videa, skládat nějaké džingly pro tu společnost, tak potom já jsem toho názoru, že tady ten režim se na to nepoužije. A že ta společnost by si měla domluvit, řekněme, nějakou licenční smlouvu s tím jednatelem nebo uzavřít nějakou smlouvu o dílo, na základě které on bude programovat pro tu společnost třeba. David, já si myslím, že si popsal úplně všechny režimy a že si velmi obsáhle pohovořil o zaměstnaneckých dílech. Možná závěrem nějaká rada pro zaměstnavatele, lomítko, zaměstnance, co by si chtěl dát? Možná, protože já jsem postižený tím pracovním právem, které je neuvěřitelně atraktivní a sexy, tak já bych se prostě, pokud nabírám nové zaměstnance, tak bych se jenom zamyslel nad tím, jaká to je pozice. Ano, se to netýká jenom zaměstnaneckých děl, ale podle toho, na jaký druh práce, na jakou pozici scháním toho zaměstnance, tak bych se zamyslel nad tím, co všechno bych si vůči němu měl upravit, protože jak jsme si ukázali, někde dává smysl řešit autorská zaměstnanecká díla, někde to smysl nedává, protože ti lidi to pro mě tvořit nebudou. Pokud to tvořit budou, měl bych se nad tím zamyslet a promítnout to do té pracovní smlouvy, případně se třeba s někým poradit nebo si k tomu něco dohledat. Ono se to netýká jenom autorských zaměstnaneckých děl, ale celé řady dalších aspektů, které se můžou vztahovat k té konkrétní pozici. Ať už se budeme bavit o nějaké možnosti odvolání vedoucích zaměstnanců, pokud u těch lidí budu potřebovat, aby mi dělali nějaké větší přesčasy, pokud budu chtít zahrnout, řekněme, nějaké přesčasy do jejich mzdy, říct, že mzda je sjednána již s přihlédnutím k nějakému rozsahu přesčasů, tak u těch pozic, u kterých to dává smysl, tak je prostě potřeba myslet na to a individualizovat podle toho tu pracovní smlouvu. Krásně shrnutý závěr. Davide, moc ti děkuju za tvůj čas, že jsi přijal pozvání a erudovaně si nám vyprávěl o velmi zajímavém tématu, takže díky moc. Není zač, Jiří. Já děkuju i posluchačům, že vydrželi až do konce a budu se těšit zase někdy u dalšího dílu pořadu Práva v kostce. Mějte se hezky, nashledanou. Ať vás provází síla.